filmem, co bylo mezi filmem, co bylo mezi protagonisty. Zůstaňte sedět, chlapci jsou tady k dispozici pro vás, aby odpověděli na jakoukoliv otázku. Teď už je to spíš na vás, než na našich komentářích. Všechno bylo řečeno, víte, jak ten film vznikl, to už jsme říkali před filmem. Čili budeme velice rádi, když se zeptáte, co vás zajímá. Nemusí nutně třeba jenom o filmu, že i o časopis Reflex, o Jirku, osobně, co budete chtít. Čili máme nějaké otázky? Vidím. Budeme bez mikrofonu, ať je to rychlejší, křičíme, jo, díky. Tak můžeme jít třeba tam na 20 minut někam do prdele a... Já musím ještě říct, že to lidi dožívá. Já mám jednu takovou dobrou zprávu, než Igor začne. Ptal jsem se těch lidí, co odcházeli, všichni šli na nějaké australské levičáky, na nějakou kapelu, a nikdy to nešel zvracet. To byla skupina Polnoční vole. Já to samozřejmě tak vždycky hrozně prožívám každého člověka, protože jsem si jako dlouho říkal, je na hlavní stage, chce vidět hlavní kapelu. Ne, já za sebe, vlastně já to vidím po několikrát, po každý z lidma. A já do dneška nemám ujasněno, jestli je to jakoby více film vážnej, více film humornej. Když se dívám s váma, tak samozřejmě já se vždycky těším na ty okamžiky, kde vím, že jsou ty otroci, ty chytáky. Vlastně se těším, když tady budou hlavní obálky Reflexu s těma dámama. Prostě... To musím říct, že to není pravda. Nejdy to Jirka nenabízla, ale není to pravda. A asi ještě za sebe, než teda někdo se něco zeptá nebo řekne. Prostě já jsem k tomu přistupoval a je pro mě výsledkem toho filmu potvrzení toho starého buddhistického přísloví, že nic není takové, jaké se nám jeví. Že vlastně pro mě je to trošku jako jiné míří, jiný člověk a je mi to potvrzení, že ten svět má mnoho tváří, mnoho facet, valérů. A že vlastně jsme to my, ty pozorovatelé, jestli se rozhodneme dívat se agresivně, laskavě nebo s nějakým pochopením. A teď už teda teď filozofovat nebudu, ale tohle byl jakýsi přístup, který se platnil s radostí. Děkujeme Igorovi. Měli jsme tam dotazy. Já bych zkusme to. Nebo pán se hlásí. Zkusme otázky. Takže, jestli můžu, já bych se zeptal na pana Koležala. On se v podstatě v počátku stavil do role té Beverly. Je vlastně objektem toho dokumentu. Ale přesto ono to tak úplně není, protože on byl ten, kdo musel dát ten souhlas s tím, že ten dokument vznikne, že bude natáčen. A nebo minimálně souhlas dal šéf redaktor. To znamená přece jenom, vy jste musel mít ta osoba, která nějakým způsobem řekla ano. Ne. Řekl ne, mockrát řekl ne. Ale přesto jste to udělal. Ne, já jsem přišel do redakce a Marek mi řekl, bude o tobě film, Milda píše scénář, natočí to Igor Chaun. A já jsem odpověděl, provedu. Dobře, to znamená, s tím jste s tím nějakým způsobem souhlasil a řekl jste, uděláme to. Počkejte, já pecou kluc vedu, tam se vždycky souhlasí. Nechte člověka promluvit. V podstatě, kam tím směřuju, mě by zajímalo ten důvod. Co bylo to, co vás vedlo k tomu, že jste si řekl, ano, pojďme udělat u mě dokument, nebo že jste s tím souhlasil? No, víte, já to říkám, a je to na potřebu. Já si myslím, že to jako chápu. Hlavní argument, proč jsem do toho šel, byl ten, že mě Marek řekl, že se domnívá, že to bude dobrý pro Reflex. A žádný jako jiný další důvod tam není. Nebyl jsem zvědavý na film o sobě,
obohatilo mě to tím, že jsem viděl při práci jako opravdu perfektního profesionála tady, abych mě nikomu neukazoval. Vidět Igora při práci je opravdu radost. Vidět každého profesionála při práci je radost, jo? Takže tím mě to velmi obohatilo, ale že bych jako od počátku mi nám zvědali na to, jak budu vypadat na plátně, to ne. Kecá. Opravdu ten začátek byl ten, že je to něco pro reflex. Dobře, tak tím pádem já bych možná svůj dotaz upravil. Neptám se pana Doležala, tam se vás ostatní. Proč si myslíte, že pan Doležal vlastně do toho šel a... kamera, fotí se s ním lidi, tak ono se mu to opravdu líbí, on je narcis, on je jako psaní je smysl jeho života, on v těch textech ve všech je, prostě to se nedá mizet a je to, jak říká Igor, to je to dobrý herec, že jo, i když říká pravdu. Narcisismus spojený s pochybnostmi o sobě. Tam vlastně prolíkalo to, že Jirka opravdu váhal, jestli je námětem na film. To je pravda, vlastně ta jeho první reakce, když to viděl, byla jakože děkuje, že teprve teď uvěřil, že to mělo jako celý smysl. Takže to je projev pokory a taky sebepochybností. Ale to, že mu to dělalo dobře, a že, tak vlastně mu to tam ten Jirka sám říká, že jo, jak se každý ráno kouká na ženzíček čtenosti v reflexu. A to je něco jiného. To je něco úplně jiného. Já mám pozdržený narcismu na osobu a na práci. No, takže já mám krásný poslední pojmový narcista. Já jsem uniformní narcista. Já ještě... Říká zvadnou. Já vím, co vám jde. Ne, respektive... Vím přesně, na co se ptáte. Ten film je v podstatě do jisté míry pro mě třeba strašně zajímavý a z 50% je to film užitkový. Já jsem to tady říkal před tím filmem, je to film vlastně, který jaksi byl obsahem plnění marketingovým pro Karlovarský festival letošního roku. My jsme seděli a říkali jsme vlastně, jaký film bychom mohli dovést do hodu, aby jsme zaujali. Když si vezmete, já nevím, že čtete Reflex, nečtete, ten Reflex má několik neměných ikon a nemá jich moc, jo. Měl Honzu Šibíka, který už je pryč, měl, já nevím, no právě že už nic, jako. A vlastně Štěpán Mareš, Zelený Rau, OK. A měl Štěpán Mareš a Zelený Rau? Toho zeleného Raula ve skutečnosti píše Milda. A on se stydí přiznat, protože je od přirození skromný. Tak já ho takhle práskám. Takže zelený Raul... Od přirození to bych opravdu zdůrazně. No, čili vlastně jsme se absolutně jako... Tam není žádná volba. Jako, jestli chcete točit něco o Reflexu, a aby to bylo atraktivní, zajímavý, dynamický, kontroverzní, tak je tady jediný jeden Jirka. Takže se vlastně nic jiného nemohlo odehrát. Šli jsme za ním a samozřejmě jsme nebyli jsme na beauty, jestli přijme angažmá, nebo nevěděli jsme, že ho přijme, protože má tu podobu, o který on mluví rád, ale zároveň jsme všichni byli napnutí, že ten Jirka má, je málo novinář, on dělá 25 nějakou svoji práci a má nějakou strašnou nálepku, aspoň z mého hlediska. Člověk, který psal o drogách, vyhulený novinář, vyhulený publicista, mistr zkrátky a takové keci, OK, tak se podívá, a to je to, co říkal Igor, podíváme se, co je zatím, nebo jo, podíváme se, co je zatím, jestli to je pravda, nebo není. A to vlastně nás všichni v redakci, protože já to v tom filmu vlastně i říkám, že my ho vlastně skoro neznáme, Jirka se objevuje a mizí, to není nějaký, my nejsme kolektiv, který by tam seděl 7-5 dní v týdnu a bavil se o tématech. Jirka přichází, bere si práci, odchází, vidím ho jednou za ty. A já s tím mám 25 let, já skutečně si nemyslím, že bychom byli nějaký jako intenzivní přátelé. Jsme kolegové, myslím si, že se respektujeme, ale mě strašně zajímalo, co je za tou nálepkou. A z
zvolili jsme režiséra, kterýmu se podařilo to jako odhalit, ale velice poctivě, protože on obešel lidi, kteří ho nemají rádi, kteří jsou celebrity a nemají ho rádi, kteří jsou jeho přátelé, integroval tam i tu redakci. A v tomhle pro mě je ten film jako by cenný, jo. Čili jenom odpověď ukončím na tu otázku, nebylo jiné cesty, než točit Vojirkovi a žádného spolení, který jsme získali znám. Dejte se dál. Ano. No, to je otázka, kterou jsem potřeboval. Otázka byla, co je učník. Tak já bych zde z tohoto pódia chtěl poděkovat panu docentu Bělinovi z Vojenské nemocnice Praha, který mi řekl, že dokud ty kameny začnou zlobit, tak si tam můžu v klidu nechat. Ano. Mě by zajímalo, jak dlouho se natáčel, jestli to byl produkce dostatečný čas. Natáčeli jsme to velice krátce, ale velmi intenzivně. Já ten počet dní ani říkat nebudu, bylo to trošku šílený celý. Ještě nad náma visely jakoby ty Karlovy Vary. My jsme to vlastně celý udělali v podstatě za 2 měsíce. Znovu říkám, já bych do toho vnáším trošku jiný pohled než tady pánové, ale pro mě to byla připomínka možnosti tvůrčí svobody. Prostě dělat si opravdu jako pro radost. A mě se s Jirkou udělalo strašně dobře. No? Opravdu se otevřel, řekl prostě nějak, že když už tak už. A všimněte si, jak on krásně spisovně opakuje ty otázky. Jo, on má geniální cit. Třeba když točíte, tak někdo vám, nebo vy někomu skočíte do řeči, jak to všechno cítil a opakoval vždycky jako věty. A to je to méně podstatné. To podstatné slovo pro mě je radost. Radost z celé té věci. My, když jsme to točili, tak oni sice pánové a dámy říkali, že jsou tam ty bary, ale já jsem si to jakoby zakázal. Já jsem na to nemyslel, to znělo nesmyslně, že vlastně po 2 měsících budeme v Karlových Varech na festivalu kategorie A na červené koberci. A vlastně to všechno šlo tak narychlo, že my jsme asi jediná produkce, která si udělala zkušební jako vlastně první pořádnou projekci v Karlových Varech. A ta reakce tam byla moc hezká. Přidávala se tam další projekce. A ještě chci zmínit 2 aspekty. Sluší se opravdu říci a připomenout, že jste viděli technickou kopii náhradní, kde především teda kvalita obrazu byla informativní. Nám to teď opravdu poslal zvukář, který to měl v kompu, protože opravdu to bylo ukradené. Doufám, že se to nikde neobjeví. Že dokonce uvažujeme, nebo máme přeslíbenou kinodistribuci. To se stává jen Georgeu Lucasovi, jistě v prvního stárnu. Takže je to všechno provázet takovýma milýma, mírně bizarníma okolnostma. A ještě jsem si slíbil, že vás požádám, kdo komunikuje na CSFB, tak budeme rádi za vaše hodnocení. Jinak kuriozní okolnost vzniku, ne toho filmu, který popisujeme, ale jednoho z Jirkových manželství, které jsme sledovali v přímém přenosu, byl Alex. Ta reality show, které mluvil Milda, tak ta vlastně vznikla na Kolonze Ostrava před kolik, 5 lety? 8 lety. Jsme se dohodli na zahrádce v hotelu Imperiale, že to budeme sledovat. Ne. Je vidět, že jako některé návykové látky neníčí mozek zdaleka, tak jak by se zdálo, ale jak se to pamatuje hůře než já. Nekolím, ale chlastám. Ale přestože se víc teda ztrácí paměť po tom hulení, tak já si pamatuju, že to nebylo na zahrádce hotelu Imperial, ale v pizzerii, kterou i hned po našem rozhodu zavřeli. Ještě jednou doplním, ta otázka, jak dlouho a za kolik. Jak jsem říkal, za kolik se natočil tento dokument, který má vlastně fakt jako celovečerní stopář filmařů v těch barech, tak tomu vlastně nikdo nevěřil. Vlastně taková část, který tady nebudu zveřejňovat,
takovou částku používají vlastně filmaři jenom na propagaci filmu, jo? A ten film má nějaký jiný rozpočet potom. A ten Igor to takhle vlastně dal. A já ještě si podotknu jednu věc, že vlastně pro nás redakce bylo hrozně důležitý nejen příběh toho Jirky Doležela, ale i příběh Igora, protože vlastně mě ten film baví vlastně z toho hlediska, že to jsou dva příběhy, které běží vedle sebe. My jsme toho Igora oslovili, protože ten Igor dlouho se o něm nevěděl. Možná, že o něm někdo věděl. Igor ví, kdo o něm věděl, protože on má specializovaný kanál, ale obecně jakoby, se o něm nevěděl. A já jsem říkal, že bylo hezký toho, protože jeho spolužák Honza Hřebejk o něm říká, píšu to v reportáži do Reflexu, že ten Igor potřebuje vždycky kopnout trošku do prdele, no, aby se něco stalo. Zakázku. Když, no ale tady ty prachy moc cítit nemohou. A s tím jsem za to vlastně, s tím jsme tady šli a on skutečně zareagoval v bytě. A já jsem vlastně hrozně rád, že my jsme ho do těch varů vrátili. My jsme ho, já nevím, jestli mohlo to zase tak úplně stojí, ale v mých očích, já to říkám jako v mých perspektivě, že jsme toho Igora, který ho vlastně, on je můj vrstevník, a my jsme ho fakt jako vlastně vzývali jako takového kontroverzního gurua a talenta, tým v 90. letech, když on vlastně měl strašně dobře našlápnuto v té krátkometrážní tvorbě a dokumentární tvorbě a pak se po něm jakoby stahla z emoce věnovat něčem jinému, trošku speciálnějším. A to, že teďka se objevil zase ve Varech, já z toho mám hroznou radost, protože se tam objevil režisér, který si myslím, že tam patří, ruku v ruce s reportérem, který ho tam vlastně ten Igor vlastně vyvolal tím svým filmem. Čili já to považuji za obrovské historie. Jedu, já ti něco ukážu, jo. Přátelé, můžu se zeptat a poprosit, aby zvednul ruku ten, kdo viděl nějaké Koša video, nebo kdo ví o existenci Koša kanálu? Jo, díky moc. A tady ještě se vlastně jako... nejsme takzvaně v cílovce úplně. Prosím vás, jenom jako, abych pokomentoval. Já jsem s Igorem několikrát v průběhu toho natáčení zažil, že třeba stojíme na tom Štrosmajeráku a čekáme na tramvaj a najednou se vytvoří šňůra faninek na selfiečka. A Igor teda... První, druhá, třetí, čtvrtá a jede se dál a točíme dál. Jo, takže to, jak jsme poutali jako comeback režiséra, tak to je comeback mezi mainstreamový režiséry. Jako v rámci té své ezoteriky je myslím, jako, jak jste konečně ukázali i vy, tak jako je hodně známý bez toho, že by točil. Já si myslím, že by měl točit víc. Souhlas. Já ještě, pardon, jenom velice krátce. Mě prostě ten život a je to takzvaný duchovní hledání naučilo, že ona opravdu je jednota. Za prvé. A za druhé, že se život odehrává v určitých cyklech. A já teď opravdu cítím, že se objevil nový cyklus, že bych neskutečně rád zase víc točil. Někdo to může nazvat nějakým větším uzemněním. Já tady moc rád vidím přátelé, se kterými jsme nějaké akce dělali, Koša aktivity. Je to všechno na internetu, ale vracím se k tomu asi i tímhle filmem, očividně, ale o comebacku neslyším rád, protože já jsem nikdy neodešel, já jsem tady pořád byl, pořád jsem točil, živil jsem se tím. To mi taky umožnilo nebýt guru, když jsme dělali ty Koša aktivity a nedělat to kvůli penězů, což přineslo obrovskou svobodu. Prostě, že jsme se s toho jako neposrali, jo? Že jsme fakt jako nám prostě šlo o to, pochopit toho Pána Boha, pochopit sebe. A já říkám to i v tom rozhovoru dvě čísla dozadu v Reflexu, kdyby se mě někdo po 5-10 letech intenzivního duchovního hledání zeptal, na co jsem přišel ohledně Pána Boha, tak má odpověď je, že mám i zaplaceno DPH, když jsem v Lipátce, přezutý zimní, případně letní pneumatiky a v rámci možností odpovídat na SMS a e-maily přátelům. Jinými slovy, plnit tu úlohu člověka.
A tenhle ten můj univerzální pohled je vlastně asi přítomen i v tom filmu, protože já jsem mohl v mnoha aspektech vytáhnout do boje s Jiří, ale já jsem vlastně nevytáhnul, já jsem to nepotřeboval. A díky tomu se tam začala objevovat ta zvláštní témata nás spojující. Já jsem samozřejmě na začátku vůbec netušil, že jsme oba determinovaný, dominantní matkou. Já mám ten příběh podobný, když já jsem mohl ven. A matka mi taky dala zabrat. Takže použil jsem slovo jednota. Můj dnešní pohled na život a vlastně i na tu tvorbu je pohledem jednoty. A každý z nás si může vybrat ten tón, tu barvu, ten valér, tu emoci. A jestli se v tomhle filmu objevila laskavost, tak já jsem za to moc rád. Když to bylo za málo peněz. To je právě ukázka toho, že proto ani v tom dnešním světě není všechno o penězích. Dovolte mi ještě říct jednu krátkou věc. Oni mi říkali, no, ono to jako nebude moc zaplacený, ale vy budete slavný. A teď já jsem říkal, co mi to povídáte, po té mý duchovní průpravě, z toho já se nepom. Říkám, tak dobře rozumím, tak budou dvě, tři zmínky v tom reflexu. A říkají, ne, my jsme CNC, to je 100 časopisů, a vy budete v každém. A přesto, když se jako to mi líbilo, nikdo se nesměje, beru si z toho ponaučení, že to není tak humorné, jak jsem myslel, ale protože to byl zajímavý okamžik. Zopakuju, není to všechno o penězích, ale je to o té radosti. A když se vám něco povede, pak to může následně generovat peníze. Já si opravdu vážím, protože jsme byli ve Varech, že jsme tady, že půjdeme na letní první škole za přesně 10 dnů, 31. Prostě je to na nás, jak se na ten svět koukáme. A poslední vám řeknu, že předevčírem jsme si telefonovali s Jirkou, když tak mě opravdu všechno řeknu blbě, a říkal, chystám se na rozhovor s členem, s předsedou České národní obrany, z Českého národního obrodu, odporu. Ten odpor hned obrodil. A on říká, že to je nácek. A říká, tak ti člověče váhám, jestli si mám vzít zbraně do toho telefonu. A říkám, ne. Vlastně jo, vem si zbraně, vem si laskavost. A tak jsme mluvili za dva dny a říkal, že si za laskavost a nám se brečela. Dobrá, ale zase úplně do detailu jsem to nedotáhl, protože jsem si vzal černý triko s takovou velkou šesticipou hvězdou, na který je napsal můj Jute. Přátelé, mluvíme mnoho, určitě máte nějaké ještě otázky. Naštvalo vás třeba něco v tom filmu, protože ten film samozřejmě je ze života, jo? Čili... Já bych hrozně rád takovou reakci slyšel. Ano. Co jsem nejvíc asi změnil názor za uplynulých 25 let, je alkohol. Protože já jsem před takovýma ještě 20 lety opravdu byl až aktivisticky proti alkoholu. A naučil jsem se v průběhu života, že spousta lidí ten alkohol zvládá stejně bravurně jako někteří jiní, některé jiné drogy. Jo, takže třeba jsem změnil názor na alkohol, a jsem docela rád, že jsem tolerantnější k jeho konzumentu. Jirka, jak se vůbec
bere vždycky na večí, nebo když jde ke kamarádu, on bere chlást. A já jsem si opět, jestli chce lidi opít, on říkal, že nechce, aby mu brali marihuanu. Tak pojďme ještě nějakou otázku, má. Ta, ano, tamhle ve středu. Mě by zajímalo, třeba na pana Doležala ještě, jestli v tom dokumentu se třeba, jestli pan Doležal se v tom dokumentu vlastně sám o sobě třeba dozvěděl něco nového, nebo jestli ho tam něco překvapilo, vlastně, když se potom na to zpětně s nějakou perspektivou podíval, nebo jestli vlastně ne. Je to 10. hodině, že si mohu dovolit jeden vulgární termín. Tak největší překvapení pro mě bylo, jak mě to natáčení rozjebalo. Protože já jsem na to natáčení měl dovolenou a pak jsem jako po natáčení ještě 14 dnů se zotavoval. Protože ty dny, kdy jsme jako dlouhé hodiny mluvili s velmi empatickým Igorem o mých vnitřních traumatech, tak mě, jak jsem říkal, tak rozjebali, že jsem si z toho pak potřeboval odpočinout a myslím, že naposledy jsem se takhle urýpal v sobě, když jsem chodil do psychoanalýzy, a to je skoro 20 let. Jo, takže takhle, stačí to tak? Jestli nebe jsem teď hrál. No, jestli je to všechno, co vás vybavilo, tak asi jo. No, jako druhý mě překvapilo, že z toho, ale to není jako o mně, to je o Igorovi, mě překvapilo, že z toho Igor udělal film, o kterém opakovaně slyším, že je zajímavý a o kterém bych si pomyslel i taky, kdyby nebyl o mně. Takhle nemůžu, protože nebyl žádný zrovnost, že jo? Na začátku jsem byl přesvědčený, že to je úplně nesmyslná myšlenka, protože já mám v podstatě jenom dvě struny. Já mám reflex a šutry. A jako nemám žádný společenský život, nechodím mít tam za kulturou, mám naprosto minimum kamarádů, teď už nemám ani ty milenky, co nejsem sexuálně aktivní. Jo, takže opravdu kdokoliv z mých kolegů, i z těch, co tu sedí, i z těch, co tu nesedí, má pravděpodobně výrazně parketější život než já. Jo, ale ten film je zajímavý jenom proto, že lidi od jak živa zajímají z judy. Já možná budu zvát, kde se? Já jsem teda chtěl položit dotaz, jestli můžu na Igora Chauna, protože jeden z nejlepších televizních seriálů, jaký tady byl, tak byly velmi uvěřitelné příběhy. Pan Doležal je taky takovým velmi uvěřitelným příběhem, anebo je vůbec šance na nějaké pokračování tady v tomto duchu těchto příběhů u vás, jestli vás to ještě točí nějak, nebo... To je kombinovaná otázka. Děkuji za připomínku velmi uvěřitelných příběhů. Kdo by si to chtěl oživit, je to na internetu. Siláci jsou z toho, který večer faní Bulové a další. Asi bych řekl, že v té fázi svého života bránil jsem se tlaku života absurditou, šklebem, černým humorem. Česká soda, Karel si bije jen půl hlavy, už zmíněný Ariec, kdy Veronika Žilková vyprala za zvukovárnerovi hudby novým pracím prostředkem cikánka do Ariece. A já vlastně jako ten život jde a vlastně fakt zjistíte, že tam je jedna z nejhezčích výpovědí o tý, ale tam je totiž docela zajímavý výpovědí v tom filmu. Vždycky s Markem Storyšem na to koukáme znovu. Dokonce jsme měli projekci v podělí pro zaměstnance Reflexu. A Jiří za mnou přiběhl, ty vole, to je přestřílený, to je nejlepší teď. Mě já fakt jako, samozřejmě je možnost, že jsme do toho zakoukali, jakože je to asi pravděpodobný, ale přesto se tam, myslím si, že jsou tam některé docela důležité věci. Líbí se mi tam ta myšlenka o té agresivitě, jo. Takže možná, že jsem já ten svůj strach ze světa, úžas z toho tlaku světa, který prostě citlivý člověk cítí, dokázal do jistý míry přetavit, znovu ten termín musí použít, laskavost.
Takže tohle už pro mě není velmi uvěřitelný příběh ve smyslu hororu, ale je to pro mě velmi uvěřitelný příběh ve smyslu života jako takovýho. A pozor, Jiřího se zeptám, jestli byla odpověď dostatečná. Nebo? Jestli jste neviděl ten dokument. Jo, takhle byste teď přišel. No, bohužel. Ale vlastně ten horor je svým způsobem jako by nějaká asi autoterapie, aspoň z mého pohledu. Takže děkuji za odpověď. Díky. Já bych jenom k tomuhle takovou malou doušku. Nevím, kdo je autorem té poznámky, buď Marek nebo Milda. Ale než jsme začínali natáčet, tak někdo z nich za mnou byl a říkal, hele, viděl jsi ještě tý večer paní Gulovi? To jsem říkal, no viděl. Říkal, ale podívej, musí to být aspoň takhle dobrý. A kdyby to natáčet nějak trvo, tak víš, co máš nakonec udělat. Tak můžu mít ještě jednu otázku. Jo, můžu. Dobrý večer. Já bych si chtěl dát takové dvě otázky na pana Považala, nebo na všechny asi. Ten shooter v tom filmu jste rodali jako opravdu takovou chvilku jeden den. Nebo jste si odnal se z domu? To by bylo vždy dát. A jak dlouho to trvalo asi? Vlávě minutu. Tak to jsem se chtěl zeptat. A ještě druhou otázku. To byla ta kulonská sklana v těch barech. Tak to je otázka na šéf redaktora. Ne, tak jak Jirka sám tady několikrát řekl, že sexuálně nežije ve studiu našeho. A zapadli jsme i, že nás se prošla po koberci s Arzmizou. Že nás tak vedné to nebylo, tak to nebylo. Čekal jsem košatější odpověď, ale jo. Jasná modelka, protože to pojali opravdu do detailu, včetně těch limuzín. Vymysleli to nádherně. Já jsem se vezl, my jsme se vezli, byli jsme tam se Šárkou, užili jsme si to zase ve barech asi po 4 letech a jsme si docela užili tu party potom. To jsem nějak už asi v 8 hodin večer musel odejít na pokoj. A dokonce musím říct, že tohle je jedna z prvních tiskovek, kde je to tak nějak jako zvláštně. Nějak se nám ta radost prostě spojovala s konzumací a trošku jsme všichni ovládli u toho. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, jak by definoval rozdíl mezi ptákovinou a pičovinou. A pičovinou. Nikoli počátečním písmenem. Ptákovina, pičovina. Počkejte. Ne. Myslím si, že ptákovina je více nevinná. Pičovina už mi zavání. Ptákovina to je laskavost, pičovina to je blbost. Myslím to samozřejmě v tom hovorovém jazyku, když vyslovujeme, označujeme nějaký lidský výkon. A jak to berete vy? Podobně. Já, že jsem zase všechny člověky. Jestli chtěl zeptat Igora, jestli jsi Jirku viděl jíst. Viděl jsem tě jíst. Ale on prý večer jí pomenáš. No jim, ale já bych si připadal, že jim jako pohodlí. A že, respektive jak jste viděli, já jsem byl podroben silnému jako opresního tlaku od své maminky, která mimo jiných svých a to je napsala příručku slušného chování.
A mě to natolik traumatizovalo, že já v podstatě se pohodlně najím jenom ležet v posteli. S tím, že u toho maskám a jako jim lžící. Jo, a tak daleko, aby jsme teda spolučili s pácí vodem, tak daleko to natáčení naštěstí nedošlo. Dvojka bude. Čili, máte ještě nějakou otázku? Přehlížím vás. Ano? Bych se zeptal pana Doležela, protože aspoň já osobně ho vnímám jako takového zajímavého pozorovatele vlastně společnosti se zajímavým zdravým nadhledem, který si myslím, že je důležitý. A já bych se chtěl zeptat, jestli jste ve své role, pokud aspoň teda se v ní taky tak vidí, vidí něco v naší společnosti třeba důležitého nebo nebezpečného, na co bychom si měli dát pozor? Vy musíte toho Babiše taky dotáhnout úplně všichni. Vaši přátelé, čas na zdraví, na reál. Já jenom bych připomněl ve finále budoucnost tohoto filmu, teda předpokládanou budoucnost toho filmu. Zatím jsme se domluvili tak, nebo Igor se domluvil, že budeme přítomní na festival dokumentární filmu v Jihlavě, na letní filmové škole. V srpnu by měla být proběhnout nějaká letní projekce ještě v Praze. A pokud všechno dobře dopadne, a na to bych se teda moc těšil, já, Igor a Jirka, možná Marek na druhý čas, začneme od září jezdit v menších městech, kde je aspoň jedno gymnázium a projekční kabina. A tam bude promítat tenhle dnesný náš film a budeme k tomu pořádat veselit. Čili, kdybyste už dneska věděli, byli jste od někud jinak, z jiným místem z Ostravy, a chtěli byste, aby vaši spoluobčané viděli tento film, tak nám napište do redakce, my jsme schopni za malinký obolus. V podstatě jízdné a nový struny pro moji kytaru přijet, provítnout, diskutovat zase bude. To by mělo být, vlastně si přejeme, aby to byla taková kočovná společnost, protože to k tomu Jirkovi to jde nejvíc. Jirka prostě rád jezdí po republice, není líný, jede z mám novinářů, který vyráží do kterého. Myslím si, že vlastně ten film mu bude slušet, když s tím pojede jako se svojí vlajkou a my ho budeme doprovázet, pokud bude samozřejmě čas. Čili od září bude, pokud chcete Reflex, budeme to tam inzerovat, pojedeme takovou roadshow, která prostě nevíme její konec a začátek budeme někdy v září. A ten film si myslíme, že by měl tímhle tím způsobem dál žít. Takže my si přejeme vlastně to nejlepší, no, osmíš obraz. A jestli je tady mezi vámi někdo, kdo ukradl ten film, tak můžete ho nenávrat, kdyby teď zhasné. Protože přepis na ten disk, který byl odcizen z normálního počítače, stojí asi 100 000 korun, říká ten autor. Čili byste na to takhle hodilo. Jinak to bude promít asi timecode, mají to takový jako polamaterský. My to měli fakt už vyžehlení, byli tam, bylo to i kolorovaný. Bylo to HD. Bylo to HD samozřejmě. Když jste si nasadili brýle, tak jste neviděli nic. Čili, prosím vás, jenom vsuvku musím udělat. Vy, kteří jste z měst, ve kterých není gymnázium, tak nám stačí střední ekonomická škola. Prostě jakákoliv škola, ve které jsou ženy. Tímto bychom se s váma rozloučili, děkujeme za pozornost. Jsme rádi, že jsme s vámi mohli strávit čas. Igor Chraun, Jirka Doležel, Marek Štoněž, Milan Tesař, díky moc. Třeba se ještě někdy potkáme, dejte.